Ahoj, vítejte na mobile.cz, na veletrhu přes Las Vegas na obrovském stánku Samsungu, který zde začátkem roku představil svoje nové přírůstky do rodiny A-Series, Galaxy A3 a Galaxy A5. Ještě představil Galaxy A7, ale ta tady není a to nám ale nemusí vůbec vadit, protože ta se ani na český trh nedostane. Nová A3 a A5 jsou zajímavé především USB-Cčkovým konektorem a voděodolností, což jsou věci, které ve střední třídě rozhodně často nenalezneme. Tak se na ně pojďme podívat, co nového dokáží. Nové telefony Galaxy A-Series získaly oproti svým předchůdcům z minulého roka zejména dvě hlavní vlastnosti, a to je voděodolnost a USB-C konektor. A to zejména také u nejnižšího modelu Galaxy A3, což není vůbec obvyklé v této třídě mít voděodolnost a USB-C konektor, takže jsme rozhodně rádi, že k tomuto kroku Samsung dospěl. Co se týče designu, tak vidíte, že stejně jako loni, i letos Galaxy A-Series kopíruje vlajkovou loď Galaxy S7 a máme zde opět kovový smartphone, který je velice elegantní a má skleněnou přední a zadní stranu. A musím říct, že to co do elegantnosti, tak rozhodně se za co nemá Samsung Galaxy A5 a Galaxy A3 stydět. Jsou to hezké telefony, za kterými se každý otočí a zejména jsou k dispozici v různých barevných variantách. Máme tady zlatou, Galaxy A3 třeba tady v růžové, potom tady takto vypadá klasická černá varianta. No a co se týče dalších zajímavých, tak je tady třeba světle modrá varianta, která vypadá rozhodně neobvykle a trochu retro. Pokud se podíváme na velikosti a rozdíly obou telefonů, tak vidíte, že mezi Galaxy A3 a Galaxy A5 je rozdíl zejména ve velikosti. A3 má 4,7 palcový displej a Galaxy A5 má potom 5,2 palcový displej. No a rozdíl je také v rozlišení. Zatímco větší model už má Full HD, tak menší model si musí vystačit s HD, což ale na 4,7 palcích není nic špatného a displeje, jak si můžete všimnout, jsou stále dostatečně jemné a vůbec jim nic neschází. Hlavní je, že jsou oba dva Super AMOLED, to znamená, mají opravdu velice hezké barvy a musím říct, že se Samsungu rozhodně povedli a co se týče displejů, tak rozhodně se bude jednat o jedny z nejlepších ve střední třídě. Voděodolnost jsem zmiňoval, stejně jako kovový rám, který obepíná celý telefon a vidíme, že tady máme plastové předěly a samozřejmě také slot pro paměťovou kartu a SIM kartu, to znamená, oni z tohoto samozřejmě nové Ačka nepřišla. No a tady máme dole 3,5 mm jack a USB-C konektor, který tady není vidět, ale musíte nám věřit, že tam prostě je. V hardwareovém tlačítku oba telefony mají čtečku otisku prstů, a to včetně toho nejmenšího, což rozhodně také potěší. No a to se týče Galaxy A5, kterou si začneme představovat trošku podrobněji, tak na přední straně máme dokonce 16-megapixelový fotoaparát, což se rozhodně bude hodit pro milovníky selfies, a to i v noci, protože má dobrou světelnost f1.9. A stejné parametry má i zadní fotoaparát, opět tedy 16 megapixelů a světelnost f1.9 a samozřejmě mu dělá společnost 320 LED dioda. Musím říct, že telefon dobře padne do ruky, jeho rozměry a hrany jsou pěkně zaoblené, takže rozhodně je radost ho používat. Na co si ale musíte zvyknout, tak je na neustále čištění, protože telefon má samozřejmě skleněná záda, na kterých rády upívají vaše otisky prstů. Co se týče výbavy, tak telefon pohání Octa-core procesor Exynos s taktem 1,9 GHz, což se rozhodně může hodit, a vevnitř potom máme 3 GB paměť a 32 GB vnitřní paměť pro úložiště. Co se týče baterky, tak ta má 3000 mAh, což je u takto velkého telefonu s 5,2 palcovým displejem poměrně standard, takže by měl něco i vydržet. Pokud se podíváme na Galaxy A3, tak zde už tady máme 4,7 palcový displej, jak už jsem říkal. Na přední straně máme pouze 8-megový fotoaparát a na zadní straně potom 13-megový fotoaparát. Oba dva také mají slušnou světelnost f1.9. Uvnitř potom máme 2 GB RAM a 16-GB vnitřní paměť. No a poháněn je potom 8-jádrovým procesorem s trošku nižším taktem 1,6 GHz. No a také baterie je menší, konkrétně 2350 mAh. Oba dva telefony mají na palubě Android 6.0 a Marshmallow s grafickou nadstavbou TouchWiz, která vychází z Galaxy S7, takže vám je rozhodně dobře známá. No a samozřejmostí jsou také různé vychytávky, kterých Samsung
ve svých telefonech má opravdu hodně. Co můžu zmínit, tak je například filtr modrého světla, který zejména v noci šetří vaše oči tak, že přepne displej do žlutějších odstínů, což rozhodně třeba pro usínání může pomoci. Máme tady i různá gesta, spoustu zajímavých funkcí, na které se podrobněji podíváme v recenzi, jakmile nám nové telefony Galaxy A Series dorazí na test. Co se týče dostupnosti, tak na český trh by měl dorazit ještě v prvním čtvrtletí tohoto roku. Ohledně ceny Samsung ještě žádné informace neposkytl, ale co se týče odhadů našich, tak by se ceny měly držet zhruba na úrovni loňských Galaxy A Series 2016. To znamená, za menší Galaxy A3 zhruba nějakých 8 tisíc a za větší Galaxy A5 zhruba nějakých 11 tisíc korun, což jsou pravda trošku větší ceny než u konkurence. Na druhou stranu dostanete výměnou už zmiňovanou voděodolnost anebo USB-C konektor a v neposlední řadě také známou značku a také hezký design. Tolik tedy videopohled na nové Galaxy A5 a A3 odsud z Las Vegas.